tady ještě jednou teda v záloze připravenou, kdybyste byli tak úžasný publikum, to vždycky je, tady mám napsáno. Když bude úžasný publikum, tak jim ještě zabijekej. Jo. Ilona Čáková. Krásné Vánoce. Ilona Čáková. Dámy a pánové, já bych velmi rád sem za námi na pódium pozval soubor svatohorských trubačů. Pojďme je přivítat potleskem. Díky moc. A budou pro nás mít samozřejmě znělku města od Josefa Svejkovského. Soubor svatohorských trubačů. Tak krásný dobrý den, pane starosto. Já bych vás samozřejmě poprosil o takový slavnostní proslov, protože opět přicházejí svátky vánoční, opět přichází takový ten sváteční slavnostní čas, který tady Příbramáci určitě krásně prožijí. Vážení spolupčané, vážení návštěvníci, milé děti, když za několik dnů budeme slavit Štědrý den a následující vánoční a novoroční svátky. Vánoční doba však začíná již tuto neděli, která bude první adventní. Vítám vás tak těsně před začátkem letošního adventu, kdy jsme se zde na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka sešli proto, abychom v našem městě přivítali nadcházející dobu Vánoc a také proto, abychom za pár okamžiků rozsvítili vánoční strom. A co je vlastně ten advent? Slovo advent pochází z latinského slova adventus, což znamená příchod, v tomto případě příchod Ježíše Krista. Advent může znamenat jisté očekávání, kdy víme, že je před námi něco hezkého a připravujeme se na to, abychom to dovedli co nejvíce třeba to prožít. Advent je doba určitá k zamyšlení a vzpomínkám, ale také doba určitého sklidnění a symboliky. Mezi nejznámější a nejoblíbenější symboly tohoto období patří adventní kalendáře nebo adventní věnce. Na těch zapalujeme každou ze čtyř nedělí před Štědrým dnem jednu svíčku, čím odpočítáváme příchod Štědrého dne. O půlnoci na Štědrý den pak adventní období končí. Samotný čas Vánoc je v křesťanském světě nejkrásnějším časem v roce. Je to čas lidské touhy, prožít chvíle radosti, pohody a lásky. Do nového roku 2014 přeji vám všem všechno nejlepší, hodně zdraví, dobré nálady a životního optimismu. Abyste si v rámci zamyšlení se nad uplynulým obdobím mohli říci, že minimum času jste prožili marnotratně a většinu z toho prožili plnohodnotným životem, naplněným láskou a přátelstvím. Doufám, že i symbol v podobě vánočně naladěného náměstí Tomáše Garrigua Masaryka vám tyto chvíle co nejvíce zpříjemní. Děkuji. Děkujeme panu starostovi, panu inženýru Pavlu Pikertovi.
přeju všem dobrý večer. Já tady zbytečně nechci opakovat to, co už bylo řečeno v tom projevu pana starosty, protože pan starosta opravdu zmínil to, co je pro advent, pro toto období důležité. My se blížíme k závěru kalendářního roku a většina z nás to má asi tak nějak zažité a běžně to tak známe, že prožíváme období a známe tento čas spíš jako čas hektický, jako čas, kdy dobíháme všechno to, co jsme nestihli v průběhu roku, jako čas, kdy jsme zavaleni různými požadavky, ještě různými nesplněnými úkoly, často až nesmyslnými, často naprosto zbytečnými, pro život nedůležitými. Tedy my tento čas konce roku prožíváme velmi často jako období, které je stresové, jako období, které je obdobím napětí. A do toho všeho nám přichází advent, ty 4 tiché týdny, a říkám záměrně tiché, protože advent je charakterizován i tichem. Ticho je jedním z atributů adventu. O čem je advent, to už pan starosta řekl, já to zopakuji. Je to období očekávání a období příprav. Očekávání a příprav na co? Pro nás je to období očekávání a příprav na narození Krista. Mohli bychom říci, že je to období, kdy se připravujeme na příchod bezbrannosti mezi lidi. Mohli bychom dále říct, že je to období, kdy se připravujeme na ten čas radosti, pokoje a porozumění, který oslavíme právě na ten štědrý večer. Tedy i takto chápaný advent je prožívaný v napětí, ale ne v tom stresovém napětí, ale v napětí radostném. Jak se tedy nejlépe připravovat? Asi tak, že bychom už dnes, v těchto dnech, mohli zkoušet být více ohleduplní, vstřícní k druhým lidem, být laskaví a dobří. Asi nejlepší přípravou na ty svátky, které přicházejí, je to, že přijmeme výzvu adventu k tomu, abychom se stišili, abychom se zastavili, abychom skutečně rozmýšleli nad tím, co je pro náš život podstatné a důležité. Já přeju všem, aby to období až do těch svátků, to období adventu bylo pro nás obdobím požehnaným, a co se týče té naší osobní situace, toho uvažování, aby bylo obdobím požehnaným, plodným a zdařilým. Moc krát děkujeme. To byl páter David Horáček. A teď bych oba dva požádal samozřejmě za znění skladeb souboru svatohorských trubačů, aby oba přistoupili k adventnímu věnci a zapálili první adventní svíčku. A nezapomeňte, dámy a pánové, že vás všechny to čeká už nadcházející neděli. Děkujeme. A teď, pane starosto, je taková velmi důležitá chvíle pro vás,
takový důležitý okamžik, abychom vydali pokyn k zhasnutí zbytku veřejného osvětlení a také k rozsvícení vánočnímu stromu. Takže opravdu velice důležitá funkce, milé děti, teď se na to těšte. Teď doufám, přijde ten velký a krásný okamžik pro letošní Vánoce a tady na náměstí nám opět bude celé Vánoce a celý ten adventní čas svítit krásně do dály vánoční strom. Tak doufám, že se to podaří. Prosím o zhasnutí všech světel na náměstí a prosím o rozsvícení vánočního stromu. Přátelé, náměstí krásně setmělé, to je hrozně dobrá zpráva. A tak já bych vás poprosil, abyste udělali čelem vzad. Teď uvidíte, tedy doufám, že všechno dobře dopadne, je taky náš krásný vánoční ohňostroj. Hrozně dobře. Já si myslím, že právě proto bychom si ten letošní ohňostroj už v tuto chvíli mohli krásně odpočítat. Jste pro? Pojď to desítky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. České rádio. Rádio Blaník! Ano, přátelé, tak to byl ohňostroj speciálně pro vás. Od města Příbram. Petr Kolář! Hezký dobrý večer, ahoj! To je neuvěřitelné, že jste vydrželi v této země. Tak se hezky rozvěřím a vemem to hezky od podlahy, hezky česky a bez reklam. Jdeme na to! Kam dohlédne nebe, tady všichni ho chtějí, i ti, co nevidí, tu jsou všichni. Někde v dálce cesty jsou, vím, že nás neminou. Oh,
Děkuju moc, to byla píseň z nový desky, která se jmenuje Čas nás naučí. Teď si dáme něco starší, určitě budete znát. Jdeme na to. Čau. Něco svěžejšího pro holky, co zloví. Thank you.